Ukrajiny, taky rovince. Krásný. Pane Renzu, vyhrává. Potržil si své soupeře v lese za zády. Zase vidím do mene, ale nejlépe na tom byl Václav Veverka z Kooperativy. Kultové vítězství, už na pohodičku, takže Václav Dostal, tak tady máme fotofiniš mezi Petrem Kopeckým. Tak už je to jasné, druhé místo Václav Veverka, tak to jasné. Štěpán Krula potvrdil svoji pozici a také Matěj Kunčík na rodičce. Tady to dopadlo přesně podle papírových předpokladů. Matěj Stránský potvrzuje roli favorita, druhý Ondřej Šilhavý, SP Coop Specialized. Štěpán Rosypal už v dnešním závodě končí. Stejně tak jako čtvrtý rozlišce Štěpán Hartl. A třetí Richard Bohánka.
čili naprosto ve shodě s výsledky chvalení. Mikal Šmída, Drahanský Stoltík, to byl start, jako se vlastně tohle rozjíštění. Pořadí, co to je za závod? Pořadí, kde Vinčunci postupují, Mikal Šmída a Vinčukánek. To jsou Smolíčkové, Papuličkové, další rozjíštění. A tam jsou Vinčunci. A na zemán. Jasný triumf Ani Zemánkové z týmu Moravec. Pro druhé postupové místo si přijíždí Monika Sajdová, Adéla Honková vypadává. To je tak jako zvíme na to. A tady je to zatím hodně vyrovnané, relativně jasná rodišťa, když si tady tak zkontrolovali pohledem. Teresa Obořilová, Klára Wernerová postupují, Vikol Hartychová a Natálie Krylová nikoli. Každé pátné Václav Vysal má ten nejchytřejší a nejrychlejší. Za ním Pavel Jindřich, Daniel Skorišová v semifinále. Znovu pár vyspořitelný do čela, ale je to tu hodně našlápné. Také závodní Ivar Sesnek, jak vystřelil náš Prakov. Podívejte se, jak do toho jde. To je nádhera. Je to jasné, marná je snaha Sady Vysockové, je to třetí nepostupové místo. Takže Adéla Kyselová, Sabina Hladíková. Na jak dlouho? Karolina Medvedníková postupuje a s ní také 606. Nela Richterová, Linkoklub Prachatice. Šárka Křížka. Kdo to rozjíždí nejví? 230. Jakub Kučera. Jak by je? Mluví Jakub Přídeláš. Takže Jakub Kučera, Jan Přídeláš, Bruno Stoček nestíhal. Stejně jako Jakub Daněk. Jsou tam přijistí Ivar CSL toho týmu. A pochopitelně v eliminátoru nějaká týmová spolupráce nemůže moc fungovat. Ale Oskar Marek ze Stejný z České spořitelny je zase kuslata. Český Ferlízě! David Čmunc, Josef Hladík postupují, Tomáš Ježek, na toho zbyl ten Černý Petr, no a Oskar Marek to nedal. Takže někdy příště, jak zpívají katapulti. Takže přísad má odraz zelený. Zavřel tam Honzo Fikarta, Jiří Chybarec, třetí. Já tady mám jeden nález. Našla se karta Domajera 706. A to je Tereza Obořilová. Druhá Klára Wernerová, třetí a na Zemánkové.
jak brzo. Sjede první časí, teď už naprosto suverénní. Druhé místo bere. Krutě se tam jsou. Je to velká jistotní divá, která tam má dvě zástupně, pak je tam Karolina Petrníková z Duchy a Nela Viktorová z Jitoku v Prakrtice. A čtvrtá... druhá Nela Viktorová, třetí Karolina Petrníková a čtvrtá Katka Hladíková. Tak se nám knička vyloudila. Takže ulití sáky to vyšlo. Tlačí až do cíle a určitě bude rád, když mu aspoň zatleskám, takže to nezabavil. Když to pochopitelně chvilku bude trvat. Jako Kučera zajel fantastický čas. Pojďte, Petrník, vítěz kvalifikace, odstartoval podle očekávání nejlépe. Zajel fantastický čas. A opravdu svým soupeřům ujel odparní. Třetí David Skřička. A druhá pozice patří Martinu Tvaroldovi. A to nepopulární čtvrté místo zbylo na Karla Vinického z formace Moravec. Josef Konášek vyhrává tohle čtvrtfinále. Vladislav Doležal také postupuje, tak nemělo cenu tlačit na pilu. Tyhle dva kluci už bojují jenom o čest a slávu. Postup už se jich netýká, to znamená Zdeněk Skiba a... No a spořitelná za to bere. Tady nějaký technický problém jednoho rajdra, který už od startu zaostává. Čili polovinu. Vítězí 131. Jaroslav Ondráček před Adamem Formánkem, třetí Tomáš Morávek, který přes ty problémy na startu ještě trošičku zatopil. Čtyřka Michal Wolf. My jdeme na start, kde poslední čtveřice Ondřej Vačlena, Miloslav Krída, Petr Šich a Marcel Červenka. A opět kvalifikačním časem jednička, a tedy nejlepší startovní pozice závodní České spořitelny. A uvidíme, jestli doplní to semifinálové kvarteto na kvintet. V cestě mu stojí Mirek Krída z Cyklopremdl, Petr Šich z Moravec týmu a Marcel Červenka z týmu Hnízdil. Nejlepší start přivádí Miroslav Krída, Cyklopremdl. Spořídek je až po srdce.
protože Ondřej Vačela si tam zřejmě někde uslal. Po skvělém startu vyhrává Miroslav Krýňa. Druhý Petršik, to jsou postupující. Marcel Červenka se sice dostal na třetí místo, bude mít smůlu. Nejlepší odstartovala Celestýna Součková z cyklotýmu Tábor. Součková před Terezou Vaníčkovou. Žárka Čejková do finále nepostoupí. Lépe vypadala Jana Testařová od Moravců. Jsme Supermanová, uvidíme se ve finále. Svárovský hráč Březina a Zdeněk Morávek vyrážený na trať. A s jedničkou nejlépe pále Jakub Kavarín, KC Kutná Hora. Vypadá to, že se papírové předpoklady naplní. Suverénní vítězství a tady je to boj na pásku. Nakonec Jonáš Březina přeskočil Michala Svárovského, takže přeci jenom se to trošku zatřáslo. Výborný start dvojky Luďka Šera. Vítězem je startovní číslo není, tak nakonec Kořka vyhrála, protože Lukáš Šimčuk už to jenom tak vypustil, i když suverénně vedl. Loučíme se s Martinem Břežábem a Filipem Kubínem. No tak tenhle řetěz, jak si neumožňuje pokračovat v závodě. 130 Kurášek taktéž. To jsou dva finalisté. Matěj Vydrník, Josef Kurášek. Martin Farok se loučí stejně jako Láďa Doležal. Druhé semi, Jaroslav Ondrášek. Spořka, Miroslav Krýda, cyklop Medigl, Adam Formánek, Spořka a Petr Šik, Moravecný. Takže zase 50% spořitelny. Je odstartováno druhé juniorské semi. Nejví potkal Miroslav Krýda, který má takže 131, to je postup. Jarda Vondráček to dal, Miroslav Krýda postoupil, Adam Formánek, jeho nástup přišel pozdě, loučíme se také s Petrem Šikem z Moravec týmu. Takové bylo juniorské semifinále. A teď nás čeká finále ženského závodu. Máme tam barvy Vybaru na první pozici týmu. A máme tady vítězku, Tereza Vaníčková vítězí. Druhá Jana Tesařová, třetí Celestýna Součková a čtvrtá Elizabet Ungermanová. A je to dres Bike 2000. Který jasnou převahou přiváží Petra Kozelská k vítězství, druhá Dana Pospíšilová, třetí Tereza Tvarůšková a Brambora zbyla na Nikolu Bajgerovou. Takže Petra Kozelská
Tak. A konec. Se mu ten start nepovedl až čtvrtý, možná, že už mu došlo. Možná si ještě odveze bronz. Takže 107. Matěj Bedrník vítězství naprosto s přehledem. Na druhé místo Josef Kunášek, třetí Jaroslav Vondráček. Bedna je plná. Miroslav Krída nakonec bere, ale čtvrté místo, dobré místo. A vypadá to, že známe důvod, prázdná guma. Takže někde odfoukl nebo cvakl. V finále elita muži. Jakub Kavalír, KC Kutná Hora. Luděk Šeler, Česká spořitelna Specialized. Luka Šimčuk, KKV Superior Valbřich. A Jonáš Březina, MS Bike Academy Racing. Jdeme do toho. To jsou hodaňáci, to jsou start. Málem protočili ty rávky. To bude souboj do posledního metříku. Ale nakonec Luděk Šeler to dává. A ještě pát. Tak nakonec Jonáš Březina na druhém místě. Jakub Kavalír třetí. A polský najde čtvrtý. Dobře to tam poslal, ale uslal si. Krásný souboj. Adéla Kyselová, Iverses, Autor Team. Tady přidává ředitel závodu Luděk Sáska a Petr Marek za komisi MCB. Až pak. Adela Kyselová, Adela Viktorová, Karina Stejná věková kategorie kluci. Třetí místo Václav Dostál, Liko Klub Prakatice. Druhé místo Štěpán Kula, MS Bike Academy Racing. A vítězem se stal Matěj Stránský, UFCS Outdoor Team. A vlajka jde z ruky do ruky a po ní nešli nadarmo. Tak teď Petr Marek za komisi MTB. Matěj Stránský, Štěpán Krva, Václav Dostál. A jdeme na kadetky. Třetí místo v dnešním eliminátoru obsadila Anna Zemánková, Moraves Team. Druhé místo Klára Wernerová, Iverses, Outdoor Team. A vítězkou se stala Tereza Obořová, Drahovský Sport Team. Tereza Obořová, Klára Wernerová, Anna Zemánková. Stejná kategorie kluci. Třetí místo Jan Šedivář, Moraves Team. Moraves, jo! Druhé místo David Schulz, Iverses, Outdoor Team. A vítězem se stál Jakub Kučera, PKRTB, Maraton Hlinsko. Jakub Kučera, David Schulz, Honza Šindlář.
Myslel, že už tam nepřijde, že to budete muset anulovat, tyjo. Opakovat ceremoniál. Odrazený Jirka Chyba, Honza Pitár. Odejmějte se, kucí, jo. Ty brďo. Bratři. A dáry, Janku. A jdeme na juniorky, tady třetí místo obsadila Třemeslína Součková, Čes, cyklotní tábor. Druhé místo Jana Tesařová, Moravecký. Moravecký, jo! První místo Tereza Vaničková, Eilar Cés, Autortý. Tady za Vaničková, Jana Tesařová, Celestína Soušková. Odeleč, jo! Tak závod juniorů, tak říkali hraně domácí záležitostí. Třetí místo Jaroslav Vondráček, Česká spořitelna Specialized. Thank you.